Pojď za mnou, Micko. No pojď. Pojď za mnou, co pak ti je? Jak se ti daří dneska? Ty dej za mnou. No, ne, já mýho. Pojď. Mici, pojď. Já jsem tady. Já pro tebe nic nemám, ale jakože mám, jo. Pojď, pojď. Masíčko. Co tam děláš? Pojď za mnou, Micko. Ty jsi nějaká zblblá. Pojď za mnou. No. Jak se jmenuješ? Ty se taky bojíš. No? No jo, tak co povíš? Řekni něco. Já to vypnu, jo? Tak.